Ratropolis. Kdybych to měl jednoduše nějak přirovnat k něčemu, nebo vysvětlit, nebo někomu přiblížit tu hru, tak je to jako kdybyste skřížili Kingdoms, nebo Kingdoms New Lands a tak dále, tak to plus Slay the Spire. Prostě Kingdoms s kartičkama. A mám takový pocit, že to je, ne pocit, ale určitě to je asijský, ale nevím z jaký země. Vypadá asi Korea. Vypadá to asi na Koreu. Takže korejská hra, zatím je to taková hra, jakože no v podstatě jako Slay the Spire v tomhle ohledu. Máte nějaký žebříčky, vybíráte si nějaký tady vůdce, což zase na druhou stranu nahrazuje jako v Kingdoms toho vašeho krále nebo královnu. Každý ten vůdce má nějaký bonus, tenhle má třeba tenhle ten základní vůdce, obchodník má pasivní bonus plus aktivní, který můžete používat. Tenhle ten novej, tenhle generál taky pasivní a aktivní, takže evidentně asi budou mít všichni jeden pasivní, jeden aktivní a postupně jak hrajete a prohráváte, tak odmykáte nový karty a nový vůdce. Takže tady musím třeba přežít 10 vln, abych ho odemkl. Myslím, že 30 je maximum. Zatím je to předběžný přístup, takhle. Je to předběžný přístup, stojí to 12,5 eura. Mají tam, myslím, že i nějaký žebříčky snad. Score 34, globální rank, jsem 118. nejlepší na světě. Poslední. Jsem horší než testovací tady účet, okej. To asi neukazuje všechny. To budou ještě pode mnou, určitě budou nějací další. Tak. Dáme si novou hru, dáme si toho základního a projedeme pár her, protože oni jsou docela rychlí, oni docela rychle člověk prohrává. A je to tak míněno, protože každou prohrou odemknete nový karty, nebo respektive sbíráte zkušenosti a pak odemknete nový karty. Takže dáme tohle základní vůdce. Teď má pasivní schopnost, že jsem si to nepřečetl. Takže máme tady, já musím totiž rychle, víte, to je ten problém. Kingdom, úplně jako Kingdoms. Dáme tohle 100, zahrajeme, za 50 vteřin dostaneme 60 zlaťáků, tady máme zlaťáky, to je jedna měna, dostáváme 5 zlaťáků, každých 5 vteřin myslím, že tady máme další jako měnu, což jsou ratizení, což jsou jako občané naši, a máme 3 z 5 volných a každá karta stojí buď to zlato, teda stojí zlato a ratizeny, takže tohle stojí 24 zlata a jeden ratizen. Teď jde na nás vlna a já jsem nedával pozor z jaký strany, zleva. Takže my se musíme vynést kartu milice, což je naše obrana. A ještě vyneseme asi i tohle, ať tam máme víc obránců. Ti nás budou bránit. Tady můžeme pomocí tyhle šipečky poslat na druhou stranu. A vyhráli jsme souboj. Takže podobně jako třeba v Slay the Spire, tady je to zapauzované. Výborně. Podobně jako v Slay the Spire, když vyhrajete souboj, tak dostanete nějakou odměnu, že jo, a peníze a kartu a tohle, tady si vyberete, co chcete za odměnu. Je to vždycky 3 věci, náhodně ale vygenerované. Může tam být peníze, může tam být upgrade vaše schopnosti vašeho vůdce, plus dostanete třeba kartu navíc, nebo můžete si vybrat z nějaký karty, nebo si můžete nějakou kartu odebrat. Neviděl Mr. DJ, neviděl. Nebo vím, že jsou, ale nevím jaký. Je třeba možnost dostat kartu postavit dům. Dům vám, to máme tady tu kartu. Tam myslím, že to přidává nějaký peníze, co se týče daní, protože to jsou jako daně, které sbíráte každých těch 5 vteřin. Plus vám to přidává ty občany, což je docela důležitá karta, takže to postavíme. Ale já chci teďka dát tohle. Vy můžete si vybrat z jedné karty. Červené karty jsou bojové karty. A pak je tady, myslím, že jakoby zase klasika, taková ta vzácnost. Nebo ne, tady se budou lišit barevně podle toho, jak se k čemu se používají, protože jsou tady budovy, to je dobrý, to je důl. Ok, takže si to vezmeme postupně. Tahle karta Shieldred. Každý třetí zásah blokuj všechnu obdrženou damage. Ok. Jo, to je prostě štít, to je tank. 3 útok a 48 štít. 43 zlatáků, to je docela drahý. Ale je dobrý, evidentně. Ok, ale to bychom zase potřebovali docela dost střelců, aby za ním mohli stát. První pomoc. Obnov 20 života všem spřátelým jednotkám, který jsou na obraných zdí, což je fajn, protože ty vaše krysy, který, nebo ty myši, který vy vyvoláte a brání, tak mají nějaký život a ten život prostě, že se jim, myslím, že nevím, jestli se jim regeneruje, to jsem ještě nevypozoroval, ale rozhodně mají nějaký život, který jim může ubývat.
ne jako třeba v Kingdoms, kde byli buď to živí nebo mrtví. Nebo mohli, vlastně, když obdrželi zásah, tak přišli o tu výzbroj, že jo, a tak dále. A máme tady důl, což bude, jo, mám to tady napsaný, budova, skill a military, jasně. Budova, 66 zlatáků, dvě místa zabere, máte zase omezený místo, podobně jako třeba v Kingdoms, ale tady je to víc takový jako jednodušší, tady je to víc vidět, že co je, za jaký místo, kde zaberete. A když to aktivujeme, nebo když bude aktivní ta budova, tak každých 60 vteřin táhneme vybranou kartičku z karetního hřbitova. To znamená, vy tady máte tři, nebo tak čtyři takovéhle věci. Vlevo je ta schopnost vašeho vůdce. A ta schopnost má nějaký cooldown. Naše schopnost je, že vyhodíme všechny karty, které máme v ruce, a získáme 3% zlata za každou vyhozenou kartu. Což je jako relativně nic moc, ale oni se diskardujou, myslím, že na ten hřbitov, což je docela problém. Ale dá se to udělat tak, aby ty karty z toho hřbitova zase šly zpátky do balíčku, ze kterého taháte. A to je tady. Tohle je balíček, ze kterého taháte karty a ty se vám po každý tady objevují v ruce zase. Tady máte redraw, to znamená teďka už tam nebudeme mít moc co hrát v té ruce za ty karty, takže zmáčkneme tohle a ono nám to tyhle karty pošle pryč a budeme táhnout nový karty, který nám to vytáhne z tohohle z toho. To můžeme dělat, myslím, že každých 15 vteřin zdarma a mezi tím je to za nějaké 40 nebo 50 nebo kolik je to zlatáků. Myslím, že to dokonce možná stoupá ta cena s časem. No a tady jsou teď nevím, jo, tady jsou diskardované karty a použité karty a myslím, že se to stejně jako ve Slay the Spire zase přehodí semhle. Takže si vezmeme, tohle by bylo fajn, ale já si vezmu tu krysu, protože já nemám moc vojenských karet, tak vezmeme tohle z toho. A to nám jde tady do balíčku. My postavíme dům. A tohle je karta, že za 40 zlaťáků to použijeme a za každý tenhle sýr, který máme v ruce, dostaneme 30 zlaťáků, takže teď si to rozhodně nevyplatí. Takže použijeme tohle, to dáme pryč, získali jsme 2 zlaťáky zpátky, použijeme tohle, táhne nám to nový karty. Teď přišel obchodník. Obchodník chodí, podobně jako v Kingdoms, nějaký interval a můžete si u něj kupovat karty. A já už vím, co jsem si vzpomněl, co máme za pasivní. Myslím, že máme levnější karty u obchodníka nebo něco v tom smyslu. Máte vždycky nějaký tady, a je to podobně jako Slay the Spire, taky jste tam mohli u obchodníka kupovat nějaké karty. A máte tady zase nějaké karty, které si můžete koupit, plus je tady random karta nějaká. To je docela fajn. Takže my máme tady cenu, kolik stojí. Za 37 musím všem koupit milici, což je docela fajn, co tady dál. Já spoustu těch karet ještě neznám, jsem to fakt hrál chviličku jenom. Labor, to je ekonomická karta, to se použije, nebo ten efekt, to je takový efekt, který to vyvolá, ta karta. Zbavíme se jedné náhodné karty a o 20 vteřin později získáme 75 zlatáků. To je taková dobrá karta, kterou můžete hrát po tom, co odehráte všechny karty, co už jste hráli, ty kráso. Takže teďka buď to můžu koupit to, to, to a to, anebo defenzní zeď. Já si rozšířovat v nejbližší době rozhodně nebudu, takže koupím všechno tohle z toho. Bum. Takže, díky obchodníku, druhá vlna. Máme tady dva obránce jenom, to není mnoho. Já nemám zlato, sakra. To nebude dobrý. Šajt, to je zlato. Tohle. 40, tak, bum, tohle. Máme tady štítonoše, paráda. Potr. 10. To jsem měl zahrát, já to vždycky zapomínám, tohle musím zahrát, když mám plnou ruku karet. Hele, už jde další vlna, už se chystá další vlna. Za každou kartu v ruce dostanu 10 zlatáků, takže teď se to jako úplně tolik zase nevyplatí, ale furt se to docela vyplatí. Takže, zase, vyhráli jsme bitvu, můžeme si vybrat ze 3 věcí, sebrat kartu z balíčku, upgradeovat schopnost našeho vůdce, anebo peníze. Máme málo peněz, potřebujeme peníze. Tak, tady jsou tohle ty obrovský šílený bestie. To je přežraná mega krysa. A možná vyvoláme ještě další oštěpaře. Tohle jsou bojovníci na blízko. Teď máme dobrou obranu tady. Přemýšlím si vyvolat další. Já nebudu moc použít tohle, ale... Jednou jsme přišli. Pláč vdov. Dobře, blablabla. Jsme do někoho přišli, takže máme pláč vdov.
A tady mají moji upřímnou soustrast, což nám odstraní jednu kartu. Úplně nepotřebuji odstraňovat kartu, mám v pohodě karty. Nebo je donutíme zaplatit daně pohřební. To zní dobře. Nebo zaplatíme půl našeho zlata, což je hodně zlata, což se mi nechce zaplatit. A získáme jeden level naší schopnosti. Necháme je zaplatit. Tak a vybereme si. Hele, a už se chystá další vlna, to je tak rychlý tady. Necháme si upgradenout tu schopnost. Já vyvolám. Hele, obchodník. Já vyvolám tohle, ať tady máme jednotky. A tohle to nemůžeme použít samozřejmě. Funguje to dobře. Takže dáme tohle to. Získáme 20 peněz. Táhneme nový karty. Bum, bum, bum. Hele, dům. Výborně, to se hodí. Postav ho. Štítová krysa, to je parádní. To jsou nový, ty jsem ještě neviděl. A potr. To jsem měl zahrát zase předtím. Tak můžu. Potřebuji štítovou krysu. Tak, paráda. Co nám to dalo? Dům, to je v pohodě, peníze. Zbavit se karet asi nepotřebuji, peníze. Tak, číst to zahrávat rozhodně nebudu. Táhneme dvě karty. Číst, škoda. Miliša, zahrajeme. Musíte to táhnout tady na ty obraný zdi vždycky. Tak, a toho se zbavíme. Jdou z druhé strany. Šup, přesunout se tohle z toho. Ruleta. Ta minihra. Claw Machine minigame. Ježiš, Claw Machine, to je taková ta... Tak máte to rameno a snažíte se chytnout nějakou tu hračku a nikdy to nechytne, protože to rameno má malou sílu, že jo, a neudrží tu věc v sevření, takže to vždycky vypadne. Je to podvod! Scam! Jo, expel scam from the city. Zkusíme to, aby jsme viděli, co to je. No to je jenom ruleta, okay, takže štop! Fuck! Jsme přišli o 100 zlaťáků. Dobrý. Šestá vlna. Rychle nový karty. Máme ambush, což je 30 damage. What, přeskakuje hradby? What the fuck? Oni všichni přeskakují hradby, když tam nikdo není. Holy shite. A jsme mrtví. A takhle jsme prohráli. A tady se nám odemknou další karty. Jakmile dosáhneme těle zkušeností. Získali jsme 48 bodů. Je 15 minut. No. A to byla jedna hra. Ještě zkusíme tohle z toho, že máme. Vy prostě musíte hrát hodně her. Budete prohrávat. S tím se prostě musíte smířit. Je to takový grind, je to azijská hra. Takže tam člověk grinduje hodně. Ale s tím, jak hrajete, tak odemykáte pak nové karty, že jo? A díky tomu vlastně máte větší šanci se dostat dál a dál a dál. Tak, my potřebujeme zahrát tyhle dvě karty, ale já nevím, na který straně, takže počkáme až někde, hlavně peníze, aby byly, počkáme až někde něco a na téhle straně, OK. Takže semhle tebe, tohle to dáme do háje a vezmeme si nové karty. Trh je dobrý. Každých 120 vteřin nám to koupí jednu kartu. Trh není špatný, ale koupíme trh. A koupíme milici, ať máme taky vojenskou jednotku nějakou. Tak, super. Tak, dáme tam vojenskou jednotku, táhneme. A je. Dobrý, to jsme vyhráli. Ale potr, to víme teďka, grain víme teďka, nemáme lidi, což je problém. Takhle, čís se nám nehodí teďka. Potřebujeme mít 3 číze, aby se to vyplatilo, že? Protože zaplatíme 40 zlaťáků a za každý čís dostaneme 30 zlaťáků, takže teďka, když to zahraju, tak budu 10 minus. Máme důl, můžu přeskočit taky navíc. A šaj, musíme na druhou stranu. Rychle, tady dáme obchodník, kde. Můžeme vrátit, dáme tohle. Dům, potr, zahrajeme určitě. Dům, zahrajeme taky určitě. Já mám milice samý. Boom. Tak. To mělo být
relativně dobrý. To vypadá nadějně, tenhle, tahle hra. Cool. Rozšiřovat se můžeme na těch z těch pařezech. Pařez značí další vlastně bod, kde můžeme, to je ale hodně velký parchant, kde můžeme postavit, dej mi útok. Milice, to není ono, co chci, ale nevadí. Cheese, rozhodně, děkuji. A nevím, jestli zahraju grain, ale. A jo, dáváme mu slušný čočky. Au, cheese, to nás zabije všechny. Zabil, ou, to byl boss. Vedle. Upgrade, můžeme upgradeovat karty, to jsem se sem ještě nedostal, takže jsem ještě neviděl. Upgradeování karet, můžeme se rozšířit. Aha, ne, ono nás to nerozšíří, nám to dá ty karty. Dva domy a jednu tu zeď. Tanečnice. Plus 50% rychlost k pohybu vojenských jednotek. Beru. To je jako takový předmět, čo, takový buff v podstatě. Oh, shit, z obou stran na nás jdou. Jo, to jsem přesně viděl, to jsem přesně tušil. A můžeme zvednout tohle. To bude trvat tak dlouho. Jeden advisor, nevím co je, ale dobře. Boom, boom. Ne, proč nemůžu? To jsem měl zahrát předtím, chyba. Rychle. Vešte na druhou stranu, obchodník. Lučišník, no nekecej. Berserker, toho jsem tady dlouho neviděl. Jednu kartu můžu koupit, shite. Tenhle ten berserker, on má dělat dvojitou damage, když ostatní krysy zemřou, což je docela slušný. Střelců máme relativně dost, koupíme berserkera. Čekaj, že je nemůžu rozdělit. To je hodně velká škoda. Dej mi, ne, grej mi nedávej, protože já potřebuju bojové karty, já potřebuju lidi. Smithy, to je krásný, ale já nemám lidi. Do prčic. Vyleduje to. Dej to sem. Helej, potřebujeme rychle. Berserker a stráže. To je střelecká jednotka, to je hnusá. Jsme vyhráli, dobře. Požadavky průzkumníka, co chce. 50% šance na toho poradce. To jsou jako poradci, aha, je to braný. Jsem zlato teďka, ale upřímně. Jsme utratili za to táhnutí karet. A nebo můžeme na 100% mít poradce, ale zvedne to o 10 cenu všech skill karet. To jsou úplně nový. Tady máme spousta berserků, takže oni budou dělat hodně. Tady nám to vychcípalo. Opravit, potřebuji opravit něco? Nepotřebuji. Potřebuji. Boom. Sakra. Dobrý, tady to zvládneme. Obchodník. Strašně rychlý to je. Chceme opravit už něco teďka? Proč ne, když máme tu možnost? Jo, dobrý. Hele, kovář. Jo, ono to tam vyskočí a můžeme si vybrat jednu kartu. Já myslím, že to náhodně udělá. Šajt. Jo, a já na to asi budu muset kliknout, že jo? A to není ze všech karet. To je jenom z náhodně vybraných karet. Pravé tlačítko, OK. Zvedá útok a obranu. A cenu. Kdyby to upgradeovalo všechny milice, to by bylo to by byla jiná. Potter je docela dobrá. 15 zlaťáků. Já dám berserk, ale uvidíme. Stejně musíme prohrát, abychom získali do vodomkly nový karty. Dáme berserka. Tak, upgrade. Čup, cool. Berserk level 2. Šli jenom zprava, že jo? OK. Potra jsem zase zapomněl. Nice. Ty krása, on má i skin upgradeovaný.
Oni jsou všichni mrtví. No. Já budu muset asi odvolat jednotky. Asi ne, ale asi určitě. Šajze. Stáhněte se! Ústup! No už jde tady vlna taky. Dobrý je, že na rozdíl od Kingdoms, oni nechodí k té nejvnější, to je hrozný slovo, ale k té nejvíc vnější zdi, ale chodí ode zdi ke zdi, že jo. Tady to úplně jako nepřežijeme, hele. Opravu si necháme. Jo, tady už nás rozsekají. Okay. Můžeme podržet a opravit. Ale teď ne, když jsou tam jednotky, že? Berserk to tady rozseká. Nemůžu na něj kliknout. Ale nemůžu poslat, protože, aha, já nemůžu poslat, protože nemám zeď. Já nemůžu poslat další na pravo zdi, protože nemám zeď. Cool. A takovej kousek k novým kartám. Šajze. Achievement. Builder. Přežít 10. Dostali jsme nový karty, ale. OK. Co máme za nový karty? Katapult. Každých 15 vteřin vypálí shooter, který dělá 25 damage. Oblasti, ne cíli jenom jednomu, ale oblasti. Veřejný lázně. Prodluž čas mezi vlnama o 5 vteřin. Zbourej. Změň budovu na zpátky na kartu. Zajímavý. Slinger. Omračuje nepřátelé. Hele, upřímně, katapult anebo slinger. Co je na to, katapult nebo slinger? Katapult je budova mimochodem. Ne, počkej, já dostanu všechny. Aha. Lol, já myslím, že si zase můžu vybrat. Musím. Aha, dostanem všechny. OK.